To natáčíš, je prdel. Pak jsem neviděl Blaž fotit. To nevadí, že to je pes. Daj to jsem tady poslal. Víte foto? Na nějakou pózu. Až malý Herkules. Počkej, uka ty bomby. Jo, je to tam. Počkej ještě Oskar. Je to tam. Ale to jsem teď měl, ty vole, že koupil za dvojku na auto a tady se to prdel, než tam se vlastně s tomu na kopy. Když mě nenapíšu, já jsem nechtěl, jsem hodinami. Hlavně to teď tam nepouště rybáčku. Jo, to má video. No to může Peťa, ale. Hono Péťa. Péťa je nejlepší kamarád a Péťa je López 1. Na meditě. Na meditě. To tam je. Dokumentováno. To mrdám. Lópezové. No to. Ne, mi nechci, potom prosím dělo. A jo. A co takové video? To jsou ty nejdelší nohy v Péťka. No tam je hovno vidět. Ale pak se podívej, youtube.com. Já jsem Pejčák, já mám pomalu nedělčí dojblounek. Nejkratší penis v lounech. Ne, nekrát má hůzek. A nejdelší nos v lounech. A nejdelší nosek. Já mám nevěstí postape, Já neviděla. Kuchaty. Jebe. Péťo, ty hovado, je mi to na brtí. Jestli se tam natáčet nebo fotit, nebo co to děláš. Tak se roztrnula. No, já nechci být roztrnula, já jsem tě nadavala